Nová sportovní hala Pouchov zahájila svůj provoz. Nový sportovní objekt byl vybudován na místě původní Sokolovny, která už roky v mnoha směrech nevyhovovala. Již celá desetiletí existuje obrovský nedostatek tělocvičen a míst pro cvičení, pro sálové sporty a myslím si, že tato hala nám velmi rozšiřuje paletu zařízení, kde bude možné tyto sporty a cvičení provozovat. Já jsem tomu velmi rád. Já už v době, kdy jsem vedl farmaceutickou fakultu, tak jsem velmi pracně pro naše studenty scháněl prostory pro cvičení po večerech, po odpolednech a nakonec někdy i pro řádnou výuku. A tady zkrátka nám přibylo další zařízení, které není zrovna malé, kde bude možné nejenom aktivně sportovat, nejenom pro aktivní sportovce, ale bude to zařízení i pro amatérský sport, pro školní děti, pro výuku a podobně. Takže jsem tomu velmi rád. Uvnitř nové haly se nachází velká hrací plocha, která má rozměr zhruba dvou volejbalových hřišť. Využívat ji bude možné k různým sportům, jako je volejbal, basketbal, badminton a podobně. Uvnitř haly je ještě menší tělocvična a další zázemí. Tady byla sice krásná tělocvična Sokolovna, ale byla z roku 1949 dřevěná, nevyhovující a už se zde nedalo prostě cvičit tak, jak bychom potřebovali. Ty kapacity nám nestačily a protože samozřejmě Sokol těžko by postavil takovouhle halu, tak jsme velice rádi, že jsme mohli vstoupit do tohohle projektu společně s městem, kde jsme poskytli vlastně všechny pozemky a město tady vybudoval novou halu. Takže věříme, že se naše členská základna zvýší a že tady budeme moct zase cvičit v velkém počtu. Stavbu haly v prvních měsících komplikovala podzemní voda a dále nesourodé geologické podloží. Vše se ale nakonec povedlo vyřešit a halu dokončit bez větších komplikací. Celková stavba město vyšla na necelých 50 milionů bez DPH.